Budíček! Moji spolužáci, jsme v Mařenicích na dětském letním táboře a právě teď začíná rozcvička, takže pojďte si zacvičit s námi. Prčku políbím. Ahoj, my jsme Diego, máme rádi barvu negro. My jsme ten silný tým tygří, ulovíme zvěř, mámu díleno chodí a veří. Tygr Diego nám říká, že je to velká honička, být v Mařenicích na táboře jednička. My jsme modří mamuti, zadky máme chlupatý, Martin je náš boss, brzo bude plešatý, protože ho máme dost. Přezujete se do bod, kterých můžete běhat. Vím, že to počasí není nic moc, ale ty dvě soutěže dáme. Budou opět na žaludy. Ale tak málo, že no. Nechal chytit, jo. A co se vám líbí nejvíc na tom stole? Kdo? Náramky. Náramky. Já to ty stírám. Náramky.